Ahoj. Sice jsem teda říkal, že si nahráme jenom jeden díl a to byly ty pelety, ale rozhodl jsem se pro vás udělat ještě jeden, který vyjde v neděli, což je dneska, a to je sklizeň chmelu. Jdeme na to. Já to teď na chvilku stopnu a vrátíme se za chvilinku, udělám trošku menší dopravu. Já se omlouvám za ten kašel. Trochu nachlazený. Jinak přemýšlím, že to asi budu vždycky sesekávat kvůli velikosti videa.
to se seknu a až budu mít vysypáno, tak se opu. Teda rychle jde teďka do traktor, protože v tomhle dílu bych to ještě udělal to, že necháme posypat u ten no, bych nechal posypat a pak rychle je zhoda. Já teda doufám, že to funguje Victicon, protože mi to nešel, protože na to asi vypadal. To uvidíme. Tak, a bylo se stalo. No a jdeme to prodat. Máme to za 259 tisíc překrásný. A to je z dnešního Let's Play všechno. A další týden už ale nevídou dva díly, žádný díl prostě. Budu si dávat vždycky jakoby dva týdny nahrávat, týden od dvě, dva týdny nahrávat a takhle. Takže mějte se hezky, já doufám, že se vám video líbilo. No a u dalšího Let's Play zase ahoj.